204 a je to posádka, která je zdaleka Vašek Hostaš ze Šíhova, tedy ze Švihova, a Nikola Hořejší, to je dcera Radka Hořejšího, kterého jsme viděli za volantem před malou chvílí. Už mluvím hodně dlouho, potřebuji přestávku, ale Vašek Hostaš je opravdu velmi zkušeným závodníkem a jeho vůz je... Samozřejmě té se budu ptát také, neboj se, Vašku, neujdeš tomu. Já tedy ještě doplním, že Vašek s Nikolou si dojíždějí také, kromě čtvrté příčky absolutního pozadí historiku, také pro třetí příčku. Tak my tady jdeme asi po druhý už, první ročník jsme dojeli do půlky první rychlosti, takže já jsem velice šťastný, že jsem v cíli, ještě se vlastně nám povede takovýhle úspěch. Jo, závodili jsme vlastně s Michalem Šlofru, tomu padla technika. Jo, tak tam byl hezký souboj, než se to nepovedlo, a že já hodnotím velice kladně, no. Rychlostky docela pěkný, takže spokojenost. Ty jsi jezdil dlouhou řádku let s Radkem Hořejším, teď jsi omladil výrazně. No, jak se ti jede s Nikolou? Úplně super, Nikola je naprosto hotový spolujezdec, zrovna se mi chválil, protože teď kouzlí perfektně vycvičil, jo, prostě profesionál. Je lepší než Radek? Tyhle, teď co říct, ty? On už odjel, tak můžeš mluvit naplno. Ne, je superová prostě, perfektně naviguje, tatík taky. Jsou na stejno. Je to tady moc hezký, takže jsme příště zas. Děkuju moc za hodnocení a to je... A pak teď přivítáme dvojici, která zase má hodně daleko, že se vrní Moravy, přijíždějí...